Ten most na mexické straně je třeba odstranit. Podpalte ho. Počkej se, Dine. Se svými muži budeš hlídat tábor. V bitvě bude zmatek a bude se střílet po Mexičanech. Generále, podle tvýho rozkazu jsem tady zůstal. Ale tohle je i náš boj. Přidej se k Shermanovi na levém křídle. Pónganse estas cartas en el sombrero para no ser confundidos. Setino, na rámě! Nezapomenete! Budete si z ní pamatovat každou vteřinu až do konce života. Ale to bude až zítra, pánové. Dneska vzpomeňte na Alamo! Čas!